Rada mladších dnes navštívila Zlínský kraj. Mi tady moc, je tady fajn prostředí. Tato akce je velmi přínosná. Nejvíc se těším na to poslední. Je tady pěkná atmosféra. Dozvěděli jsme se tady jakože hodně užitečných věcí. Jako ponaučilo mě to v nějakých věcech a dozvěděli jsme se něco nového. Já jsem úplně spokojená, úplně cítím, že mě to hodně dává. Už jenom to, že jsem tady a poslouchám ty témata, tak úplně super. A podle mě všem nám to něco málo dalo. Takže zítra jedeme do Ostravy a potom do Liberce a máte se na co těšit.